Krásný den přejeme všem a já bych dnes velmi ráda přivítala pana Dominika Žitného, který je saunamistr. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, Adrianko, já moc krát děkuji za pozvání do vašeho krásného pořadu. Jsem rád, že jsme to mohli udělat takhle krásně online, kdy vy jste ve vašem nádherném studiu a já zas naopak v té svojí baní v Českém ráji, což je takový východoslovanský styl saun, jak asi teda za mnou vidíte, který je provoněn bylinkami, metličkami. A myslím, že každý máme krásně tu svoji pracovní stranu a o to víc ten rozhovor asi bude jako i autentický. No moc se těšíme, moc jsme se i na vás těšili, protože já už se nemůžu dočkat, až mi vysvětlíte rozdíl mezi tím, když normálně tady ve městě jdeme do sauny a mezi tím, když bychom navštívili tu vaší speciální saunu. Tak co mi na úvod o tom chcete říct o té baně, jestli to říkám tak správně? Ano, ano, baňa, o baní asi bych to skloňoval nejlépe. Baňa to je opravdu, jak já říkám, východoslovanský styl saunování. Původně, samozřejmě v rámci nějaké mytologie této saunové kultury, které se dochovaly v malé míře do dneška. Samozřejmě má to benefity silnější než klasické saunování, ale dle takové, jak já říkám, opravdu mytologie té kultury, baňa kultury, tak vzniklo to zhruba v nějakém 12. 13. století, respektive my máme záznamy o nějakém dochovaném 12. 13. století, o prvních těch takzvaných baňamástrech, jinak řečeno taky bánčicích, kteří opravdu skrz ty principy, jak sauny, tak například priznice a další tady těch benefitů na bázi přírody, tak oni opravdu skutečně skrz tyhle ty benefity uměli v rámci třeba nějakých i ischemických chorob, samozřejmě od klasických nachlazení v rámci bylinkářství, ale až opravdu i problémy například s varixy, s křečovými žílami nebo i nějaké dlouhotrvající vrozené nemoci. Rozhodně to uměli touto přírodní cestou zmírnit a to právě na bázi od bylinek až po opravdu tyhle ty principy sauny, jako je třeba i dlouhodobé prohřívání organismu nebo naopak rychlé prohřátí a rychlé schlazení. A když se tyhle ty věci samozřejmě teda dějí pod opravdovým mistrem, baňamástrem, tak v tu chvíli opravdu to má velice blahodárné principy pro naše tělo. Nutno teda musím říct na začátku, že vše, co uvidíte v rozhovoru, to je teda samozřejmě pro vaše návštěvníky, diváky, tak ne všechno hnedka je důležitý zkoušet a hlavně to není bezpečný, protože opravdu ta procedura trvá hodinu až hodinu a půl a ten baňamástr opravdu umí velice kvalitně s těmi principy i s tím tělem zacházet. Umí poznat, když naopak ten člověk už jako se blíží k nějakým svým třeba hranicím, aby se mu přehřál nebo naopak podchladil. Ale opravdu tyhle ty specializovaní saunoví mistři umí s tím zacházet a ideálně se odevzat do takových rukou, a nezkoušet to hnedka sám, protože já sám to znám ze všech možných saunových akcí, kam jezdíme buď přednášet nebo dělat program, že ty lidi si jednou, dvakrát něco přečtou a i po tom, co chodí třeba 5-6 let do sauny, pravidelně 3x týdně, tak prostě narazej a pak s to mají opravdu kolikrát i velice silné zdravotní problémy. To tak na úvod, co musím říct, ale ten asi největší rozdíl, krom samozřejmě té sauny, jak vypadá, tak je opravdu užívání těch bylin nebo veškerých jakoby bylinek, ať jako sušených svazků nebo jako vykuřovadel nebo vyloženě už výluhů z těch daných bylinek plus saunových metliček, což je takový velký horký téma, který spousta lidí zná jenom z nějakých amerických filmů nebo i českých a slovenských seriálů, že opravdu užívání saunové metličky v sauně není proto, aby člověk se střískal nebo jeden druhýho. Ty metličky umí udělat velice příjemnou a opravdu blahodárnou masáž, a to díky klasické reflexní terapii a zároveň také vibrační terapii, což jsou opravdu úžasné věci. Pro někoho to může být jenom příjemný, ale na ten organismus to má krásný vliv. A těma metličkama můžeme prohřívat například i klouby s artritidou nebo s revmatem, místa, kde opravdu byly třeba nebo jsou varixy, křečové žíly. A podle výběru zase té metličky, která pouští své přirozené silice, tak opravdu jdou tyto příznaky minimálně tišit. Samozřejmě při častější návštěvě to jsou krásné benefity, které to dokážou až úplně
potlačit do takového množství, že toho člověka to neomezuje na nějakým běžným fungování. Tak to asi na úvod, co ta baňa sauna je. Podařilo se vám dohledat opravdu jako prapůvodní zmínku o sauně? Podařilo se to mýmu kolegovi, jelikož my jsme v rámci tohoto saunového kultu založili i Českou baňovou asociaci s mezinárodním působením. Já osobně tam jsem jako prezident a mám ještě dva právě kolegy, se kterými jsme to zakládali. A oni sami, dá se říct, že mi k tomu před nějakými 6 lety přivedli, plus minus, protože my jsme si sedli teda jako přátelé, oni jsou také saunamistři a tím, že já jsem původem i s vystudovanou střední zdravotnickou školou a dalšími zdravotními nástavbami, tak mě to začalo strašně zajímat, jo, a kluci v tom byli, myslím, že tak o rok díl. Tím bych teda dopředu chtěl pozdravit, jestli můžu, Jerryho, Jardu Penka a Begu, oni teda skoro všichni znají přes dívkama, a Begu, Honzika, Pokštefla, protože oni mě k tomu přivedli a právě oni byli ti, kdo opravdu tenkrát skutečně ty prameny dokázali najít na nějaké 12. 13. století, přelom 12. 13. století, kdy opravdu v tehdejším, teď doufám, že to politicky všichni zkousnou, kdy v tehdejším opravdu carském Rusku, které se opravdu rozkládalo v obrovském pásmu, tak v té době prostě to bylo k doktorovi koňma, dá se říct třeba i 2 dny. Jo, jako. A v této době vznikala takováto léčebná alternativa, kdy opravdu vznikaly takový původní bylinkáři a dá se říct přírodní léčitelé právě pro tento lid. A ty vlastně zapojovali opravdu to, co měli po ruce, což byly zase jenom ty principy střídání tepla, chladu a principy veškerého bylinářství, což se ukázalo po asi, neříkám, že asi hnedka, ale po několika generacích jako opravdu funkční a svým způsobem ten pravý bánčik, nebo teda v překladu baně master, ten opravdu musel umět širokou škálu věcí. My se snažíme teď ten několika setletý prach odhalovat z tohoto umění. Samozřejmě kvůli tomu si děláme i ty další zdravotnická vzdělání, plus se snažíme co nejvíc do hloubky této kultury zasahovat. Je pravda, že teda je to propojení všeho možného od výrobců tinktur po konzultace třeba s fitoterapeutisty, až i po to, že opravdu zapojíme, máme skoro všichni tři opravdu základní masérské kurzy, rekvalifikační kurzy například na, v Čechách to sice není úplně ideální, ale opravdu na takovou tu klasickou chiropraxi, která teda říkám v Čechách není, takže kolikrát za tím vzděláním opravdu musíme i do zahraničí. Všichni jistě dobře známe například Knajpův chodník, který opravdu dnes je všeobecně známý jako velice blahodárná procedura, mají skoro ve všech saunových a wellness centrech. A my jsme vlastně podobné principy se snažili odhalovat například v rámci nějakých jakoby, východoslovanských pramenů, protože jsme samozřejmě museli pátrat i různými knížkami, které jsme si museli překládat mnohdy třeba i z azbuky, jindy zase z lotyštiny, z litevštiny a tak dále. A našli jsme takhle opravdu třeba možnosti tišení příznaků migrény, což já sám na ní trpím, takže opravdu jednou měsíčně, když to na mě vždycky jako doléhlo, tak jsem opravdu zkoušel jakoby to mírnit těmito metodami. A opravdu to skutečně perfektně fungovalo. Takže víme, že skutečně v té době tyto bánčici mohly takhle fungovat. My se samozřejmě snažíme taky jakoby tohle poodhalit, ale momentálně takovým tím naším hlavním cílem je tu kulturu saunovací šířit mezi lidi, šířit i do světa, protože oproti těm klasickým saunovým ceremoniálům má opravdu daleko větší a silnější benefity. Ta procedura trvá samozřejmě až kolikrát, čtyřikrát tak dlouho, ale jeden z věcí je třeba, že naše tělo se dokáže opravdu perfektně detoxikovat a zahajovat látkovou výměnu až třeba kolem 15 minuty v sauně, což jako většina ceremoniálu kolikrát končí. Ne, že by do té doby to nefungovalo, ale je to o dost slabší. Naopak takové třeba norské baťu, které trvá třeba hodinu až 3 hodiny, tak samozřejmě má ty benefity daleko, daleko silnější, intenzivnější. A ta typická baňa procedura je na tom podobně. A trošku nám bylo líto, že opravdu tohleto umění je hodně, dá se říct, zapomenutý, ale co se stát může, ale že spíš jakoby se rodně nikdo nezastavuje, nikdo se nezabývá. Samozřejmě ve východních zemích tam do dneška jakoby tímto žijou, ale tady třeba v Evropě nebo i dál
tam opravdu ten styl neznají. A když vidíme, jaké to má opravdu krásné benefity, i třeba jenom jako v rámci relaxace a zážitku v té sauně, tak jsme si to brali jako takové poslání toto opravdu mezi lidi šířit. A samozřejmě touto cestou to šíříme i do celé Evropy. Lítáme přednášet od Dánska po Holandsko. Teď budeme dělat i mezinárodní saunovací festival, kde opravdu máme i účast od Japonska. A je to takový krásný, že nám se to začíná ten kruh krásně plnit. A my vidíme, jak v každé té kultuře jsou takové menší zmínky na tom slovanském území, že opravdu podobnou kulturu oni sami měli. Říkali tomu jinak, třeba jinak se tomu říká Pobaltí, tam zase jakoby ty Litevci, Lotyši tomu říkají Pirc, stejně tak jako i sever Polska. Tam nemají saunu, ale mají takzvanou jakoby Pirc kulturu, ale všude se to strašně krásně propojuje, například i s klasickým anglickým druidismem. A opravdu v určitém bodě se nám ty kultury tak krásně střetly, že jsme říkali, že asi v té době každý ten bánčik byl vlastně z části saunamistr, z části takový, dá se říct, přírodní druid, kdy teda na našem území se jim říkalo žrec, a z části samozřejmě jakoby bylinkář, jo. Pro někoho to může být mastičkář, nebo dá se říct až takový šarlatán, každý jak věří čemu chce, to je samozřejmě správný, ale prostě ty kultury se opravdu střetávaly a na všech místech to byly pro ně v tu dobu takový léčivý terapeuti, když to řeknu ideálně. Dominiku, to se tak skvěle poslouchá, ale já jsem si všimla, že vy máte podcast, kde rozebíráte mýty a fakta o saunování. Podělil byste se tady s námi, s diváky, o některé jako takové nejzásadnější mýty? Jo, určitě ten podcast se jmenuje saunamagazin.cz a my jsme ho zakládali právě kvůli rubrice, kde jsme chtěli už začínat s tou saunovou osvětou, protože ne každému tady v Čechách hnedka baňa, sauna něco řekne. Tak jsme šli takovou jako mírnější cestou, říkáme, uděláme sauna magazín, kde opravdu prostě ty lidi to slovo znají a vědí se tam třeba dočtou nějaký rady, tipy a tak. Tím jsme začali a pak jsme začali strašně jakoby hrnout dotazy. Já jsem slyšel, nebo mě někdo říkal, a opravdu se ptali na takovýhle jakoby, nějaký mýty a fakta, tak jsme udělali tuhle rubriku. Čekali jsme, že to bude fakt jenom o tom, že se nás třeba lidi ptají, hele, co je pro ně na tom, že bych se ochlazovat měl od hlavy dolů. Jo, ale oni ty lidi se nás ptají, jako, hele, jak dlouho vlastně má být s chřipkou v sauně, abych ji vypotil. Jo, a to v tu chvíli jako prostě, já osobně jsem z toho vždycky úplně měl. Říkám, co, s chřipkou jako v sauně. No, mě to doporučil a teď fakt jako opravdu, to nejhorší na tom je, že mu to třeba doporučil opravdu nějaký, já teď ani nemůžu říct sauna mistr, já musím říct nějaký sauna personál v tuto chvíli, protože to je, dá se říct, vážně ohrožení zdraví. Já kolikrát jsem opravdu byl na nějakých akcích přítomen, že pán vyšel opravdu třeba z ceremoniálu a i když jim xkrát jakoby kvalitní saunamistři říkají, hele, nechoďte teďka hnedka pod ledovou vodu a ideálně se pomalu schaďte vzduchem, pak jděte třeba pod teplou sprchu, pomalinku si přeneste do studený, pak si dejte klidně ledový vědro a nakonec ledový bazenek. Tak kolikrát fakt vidím, že ty lidi jdou, skočí rovnou po hlavě do bazénku, jo, nebo jdou pod to ledový vědro a samozřejmě ono se to nezdá, ono je to třeba jeden případ ze sta. Ale opravdu se stalo, že samozřejmě pán šel, převrhl na svou vědro, správný postup je, že máte začít odchodidel, vždycky třeba v té bani se začíná jak prohřívat, tak i chladit odchodidel k hlavě a samozřejmě ideálně opravdu držet se vašeho krevního cyklu. A bohužel tak pán šel, převrhl na sebe to obrovské ledový vědro hnedka na hlavu, udělal 2-3 kroky, skolaboval. Celkově jakoby samozřejmě tělo skolabuje po takovéhle šoku, tak to není o tom, že omdlíte, ten člověk jako v tu chvíli byl v docela dost těžkým šoku a už jsem i zažil, že opravdu se takový člověk laicky řečeno musel nahazovat, že opravdu bylo potřeba znovu rozeběhnout srdeční činnost, protože ten šok je opravdu pro to tělo obrovský a samozřejmě ty lidi se dočtou, že takovýhle šoky mají ve správných rukou i, abych to řekl, zdravotní benefity pro to tělo, ano, skutečně jsou takové zdravé šoky, proměny těch teplot, ale mají svoje postupy, mají svoje kontroly, i ten správný baňamáster tomu člověku kolikrát opravdu kontroluje dýchání a tep, přehřátí hlavy a tak dále.
a bohužel těch mýtů je strašně mnoho. A tohle to byl asi v uvozovkách sice jako hodně drsný příklad, ale to jsou ty nejmenší. Pak to máme třeba i s alkoholem, že lidi se jako ptají, jak je to s pitím alkoholu v sauně, že to vidějí kolikrát opravdu v nějakých jiných kulturách, že opravdu jako tam pijou nebo chodí rovnou opilí do sauny. Stejně tak jako většina lidí ví, že třeba asi by tam neměli se jakoby úplně jakoby zdunět v té sauně. A řekl bych, že 99 lidí ze 100 to dodrží. Samozřejmě zažíváme ve wellness centrech problémy se zákazníkama, že opravdu tam sem tam jednou za rok prostě někoho vyvádějí. Ale spíš je ten problém, že lidi si třeba myslejí, mají takovou zaběhlou tezi, že se kocovina perfektně léčí saunou. Je to asi jeden z nejvíce nebezpečných druhů saunování, co bych mohl říct, protože vaše tělo je opravdu silně detoxikováno tím samotným alkoholem a vaše játra mají opravdu co dělat, aby ten alkohol z předešlého dne nebo možná i ze současného rána, aby ho odbourali. A ta sauna způsobuje samozřejmě sama o sobě detoxikaci organismu, látkovou výměnu a když do toho ještě to tělo zatížíte opravdu odbouráváním toho alkoholu nebo i jiných látek, tak opravdu to je takový zápřen na to tělo, že v lepším případě se vám motá hlava, ale samozřejmě v horším případě začnou mžitky před očima, problémy s dýcháním a ty lidi opravdu docela silně kolabují. Mně se to stalo jednou, že i když si tady vždycky třeba když mi jezdí klienti na ty privátní baňa procedury, tak si vždycky zpovídám, jestli opravdu nepili. Jo, a jednou jak přišel paradoxně kamarád s kamarádkou, který jako, on se mi asi to bál úplně jako přiznat, že opravdu den předtím do toho pěkně šlápnul. Takže přišel s obrovským kocourem, mě trošičku evokovalo, jsem viděl, že výjimečně neřídí, ale tak já jsem se nechal být, říkal, tak on je dost daleka, asi si chtěl jako vzout boty, že jo, odpočinout si. Takže jsem se nějak jako neptal, no a samozřejmě asi v půlce procedury nebo po 20 minutách začala mi se nějak strašně motá hlava. Říkám, tyjo, to je divný, jako nemůže se tím motá hlava, jako pokud jako nemáš náběh jako na nějaký zdravotní problém, všechno máme v pořádku. No, hele, ne, ale budu muset asi ven, člověče. Já cítím, že se zvrátím. Říkám, tyjo, to je divný, ale pojď. A rychle jsme šli ven, všechno jsme přerušili. Tam jsem s tím fakt asi 15 minut chodil, prodýchával, chladil jsem si ho opravdu a říkám, hele, já nechci teď jmenovat, říká, hele kamaráde, to je opravdu divný, jako nic jsme nezanedbali a já ti asi pošlu opravdu na začáteční krevní testy, protože si myslím, že opravdu můžeš mít třeba jenom nějaký jakoby zdravotní problém skrytej, který tě neohrožuje na životě, ale prostě opravdu třeba minimálně ten tlak to nějakým způsobem ovlivňuje. Asi budeš mít extrémně nízký tlak, může tě jmenovat tisíc věcí, ale samozřejmě lékařka to na to přijde přesněji a hnedka. A ono, jestli to, tyjo, já nevím, je fakt blbě, já jsem to asi včera asi přehnal s tím pitím, říkám, ty jsi včera pil, a ono, ty mám kocovinu, prostě jako bake, říkám, v tu chvíli samozřejmě jsem já vybouchl, byl jsem jak asi ten nejpříznější profesor ve škole, protože opravdu jsem jako, na něj byl nepříjemný, že šíleně hazardoval se svým zdravím. Ale problém je ten, že takových lidí chodí do wellness center opravdu velké množství a oni prostě tam jdou nabrýfovaný tím, že to jdete vypotit vlastně, že to jdete spálit, jako vyloučit. A je to obrovský omyl, protože tomu tělu, který už je takhle alkoholem šíleně dehydratovaný, tak vy ho ještě extrémně dehydratujete tou saunou a samozřejmě i ta detoxikace tam je už opravdu pak velice riskantní. Dominiku, jak to je s pitím vody v sauně nebo během odpočinku, když odpočíváme mezi saunama? No, pití vody. Ono záleží samozřejmě na principu toho pití, jestli chcete pít jenom ze žízně nebo samozřejmě z nějakého pravidelného pitního režimu. Co se týče třeba určitých procedur, jako třeba ta baňa procedura nebo to norské bacťu, tam já vždycky lidem doporučuji, že samozřejmě, když by teď vydrželi po dobu třeba ty jedné hodiny opravdu nepít, ale z důvodu toho, že samozřejmě nebudou mít extrémní žízeň, jakože nebudou dehydratovaný, že jo. Sama jistě víte, že opravdu ta žízeň už je taková ta známka té dehydratace organismu a ani do té žízně se nesmíme správně dostat. Takže já vždycky říkám, hele, pokud budete mít žízeň, okamžitě se napijte. Pokud to vydržíte do konce procedury, bude to samozřejmě větší benefit, protože to vaše tělo teď zahájilo detoxikaci, látkovou výměnu,
A cokoliv by teď jakoby dostalo do žaludku, tak se bude muset z části na to soustředit a z části energie a látkové výměny poslat opravdu do toho trávicího traktu. Nedej bože, kdyby ten člověk opravdu se šel najíst, že jo? Ale prostě říkám, opravdu zkuste to vydržet, pomůžete té detoxikaci, pak se v klidu napijete, ideálně za mě vždycky nejlepší k saunování horký černý čaj. Černý čaj má spoustu vitaminů a zároveň, když tím, jak je horký, tak samozřejmě jít rozpálit ze sauny a nakopat do sebe chlazenou minerálku, to je prostě zdravotní riziko tak či onak, ale jde o to, že čím víc ten nápoj bude teplý až horký, tím zase vy o tom více prodloužíte i tu detoxikaci po té sauně. Protože samozřejmě, když jdete do toho ochlazovacího bazénku nebo do sprchy, tak můžete dojít k jednomu principu. Vy tam můžete naučit tělo v rámci toho střídání horka a chladu takový, já bych tomu řekl, já tomu říkám jakoby laicky, saunový gymnastice, jo? Rychle roztáhnout cévy, rychle zase smrštit, není to nic proti ničemu, jsou to prakticky i ty principy Knajpova chodníku a vlastně jde o to, že opravdu ten člověk, když vyjde z té sauny, tak se schladí a tím zpomaluje tu látkovou výměnu a tu detoxikaci. A čím déle to bude prodlužovat, že se bude chladit třeba jenom obyčejným vzduchem, tím samozřejmě to má větší benefity. A to i z toho důvodu, že ta sauna umí opravdu vytvářet vyšší počet bílých krvinek po dobu, dejme tomu, 7 až 10 dní a vy díky tomu máte i větší imunitu po té sauně. Samozřejmě ty bílé krvinky, všichni to známe, zbyly jenom jeden život, prostě to jsou policajti organismu, ty opravdu mají na starosti tu obrany schopnost. No a čím déle my si prodloužíme ten pobyt v sauně, nebo i mimo ní, ale jakoby prohřátí, tím více nám těch vojáčků malých bílejch vyrobí. A to pití je s tím hodně spojený, protože když pak někdo jde a opravdu tam pošle, i kdyby třeba pokojový teplotě nějakou vodou, tak samozřejmě čím víc to vypije, tím víc zase té energie do toho žaludku a těch procesů toho metabolismu. Samozřejmě, když se napije trošičku, jenom tak jako fakt na tu nejhorší žízeň a dá si ten horký čaj, který zase ho tolik neschladí ani zevnitř, tak se to krásně pomalinku prodlužuje a ono se to pak nezdá, ale ono fakt každá minuta v té sauně nebo po sauně zvyšuje ty benefity a tu obranný schopnost a pomáhá tomu metabolismu. Takže doporučujete spíš třeba, když vím, že půjdu zítra do sauny, tak dneska hodně jako dodržovat pitný režim a hydratovat se, abych zítra nemusela během. To asi úplně ne, protože si myslím, že ty lidi by samozřejmě, každý se probudíme ráno s nějakou základní hygienickou potřebou, ten člověk prostě mohl třeba přes noc, když to řeknu, přes noc se víc potit, ráno toho víc vyloučit a do sauny půjde zase dehydratovaný, nebo se tam dehydratuje. Já spíš doporučuji v rámci toho pití držet se opravdu v těch wellness centrech těch teplých nápojů, po případě klidně nějakých minerálek s pokojovou teplotou a s ovocem, jo, to je úplně skvělý benefit a dneska to nabízí prakticky veškerá wellness centra a saunové světy. A co se týče jakoby toho pití během třeba ceremoniálu, za mě rozhodně pít v těch pauzách, kdy třeba je člověk v odpočívárně, že, nebo někoho potká. Před tím ceremoniálem se napít třeba posledních 5 minut a samozřejmě nenaž brndat si celý žaludek vodou, ale prostě 5 minut před ceremoniálem přestat pít a potom vlastně po ceremoniálu, což bereme ty základní 15-minutový, které prostě jsou ve všech těch centrech, tak potom třeba ještě těch 5 minutek aspoň jakoby vyčkat, než člověk opravdu se půjde napít. A co se týče třeba jídla, když už jsme u toho tématu, tak jídlo ideálně v těch wellness centrech opravdu. Co se týče toho saunování, tak ideálně aspoň hodinu před prostě návštěvou sauny už nejíst, protože opravdu ono se to nezdá, ale to jídlo i normálně je pro lidi jako takový uspávací zaklínadlo. Na to, že se najíst a jít pak do té sauny, tak spoustě lidem se může udělat zle jenom z toho vlastně opravdu plného pocitu žaludku. Pro někoho to může být celkově zátěž pro ten organismus, jako jít opravdu najezený, kdy to tělo teď potřebuje v klidu trávit. Ta sauna je přece jenom furt takový jakoby kardio, že vám se opravdu jako zrychlí srdeční frekvence a je to asi, jako kdybyste si šli prostě s narvaným břichem zaběhat. No a po té sauně zase dodržet třeba aspoň 20-30 minut, než se člověk půjde najíst. Ale to pití, to jsou otázky fakt takhle minutek, no. 5 minut před, 5 minut po
a je to za mě v pořádku. Akorát teda dodržovat, že fakt během ceremoniálu nepít. Pokud to není nějaký tematický, kdy opravdu třeba sauna mistři rozdávají čaj, co uvařili na kamnech, nebo zažil jsem i krásný, a teď to bude znít, že si opravdu s prominutím kálím do vlastního hnízda, jak se říká, ale jsou krásní ceremoniály, jsou to tematický, znám třeba pánský pivní ceremoniál, kdy samozřejmě ten klient dostane na výběr, jestli dostane opravdu malinký pivo nejmenované české značky, nebo i nealkoholické. A je to takový krásný pánský ceremoniál, tam povídají vtipy, ve třetím kole si fakt jakoby symbolicky napijou, tak krom tady těch asi tematických ceremoniálů ideálně opravdu v tom ceremoniálu nepít nikdy. No, a pokud my bychom nechtěli navštěvovat wellness centra, ale chtěli bychom se podívat za vámi, za mistrem, tak jak to můžeme udělat, jak se k vám můžeme objednat? Tak já dovolím takovou malou teda reklamu, děkuju za krásnou přihrávku. My sídlíme v Českém ráji poblíž města Sobotka, kde opravdu máme teda takový 300 let starý, my tomu říkáme statek, ono to už dávno statek není, ale opravdu takhle vzniklo. A nám to k tomu všechno tak jako hezky svědčilo. Je to momentálně, teda ho furt renovujeme a dostavujeme, a první, co jsme museli prostě postavit, byla tady ta baňa, což jako moje manželka jako už se s tím smířená, že prostě jako nejdřív se musela stavit velká sauna, až pak se udělala první cihla na baraku. A tady máme sídlo, je to krásná lokalita, jelikož tady v okolí máme všude, říkáme to Český ráj, takže třeba na Trosky je to od nás 10 minut, na Kost asi jenom 5 minut, ani ne. Všechno tu krásně blízko, je tu krásná příroda a v této mi netknuté přírodě dokonce i pěstujeme vlastní bylinky a metličky. Já jsem si k tej pár připravil. Teď třeba máme už sezonu heřmánku, kde už máme první nasušený heřmánek. Máme tady opravdu krásné vlastní louky, kde ty bylinky máme namíchané. My se tady u nás vedle na našem vlastně pozemku, kde máme i tu baňu, tak tady si je pěstujeme, děláme takové velké trsy, manželka z nich padá odkopky, sázíme to do volné přírody, necháme to hezky namíchané, aby opravdu se ta příroda o to postarala sama. Oni některé bylinky krásně si odpuzují ty škůdce. A hodně snažíme se, přiznám, vracet i takové ty slovanské byliny, které třeba dneska už u nás nedostou, ale dřív tu rostly. A vím, že třeba pro nás, pro opravdu ty tehdejší Slovany, mají perfektní, jakoby minimálně aspoň aromat, terapeutické účinky, že opravdu ten člověk si k ním čuchne a prostě jinak to voní nám, jinak to voní třeba klukům v Japonsku. Pro nás takový přirozenější, tady ty byliny opravdu byly. A vlastně v této lokalitě Českého ráje my se snažíme, krom budování této kultury, tak vlastně obnovovat i tyhle ty, zdroje těch metliček a bylinek, jelikož to jsem do teďka vždycky chodil ze zahraničí, teď už ty možnosti takové nejsou, takže jsme my s tou naší Českou baně asociací do toho takhle šlápli a opravdu se snažíme tyhle ty bylinky a solné metličky pěstovat a ideálně pivo kvalitě, což tady u nás v tom Českém ráji jde, protože tam, kde máme ty pole a louky a lesíky, tak je to fakt netknutý, tam projedou koně s trakařem jednou ze 14 dní, na to, aby tam projelo auto, to tam asi jako podle mě srnky neviděli v životě. A ty metličky, samozřejmě ty bylinky mají úplně jinou vůni a i ty čaje z nich třeba, co pak si jakoby my osobně v rámci nějakých vlastních procedur jakoby vaříme, tak je to opravdu velký, velký rozdíl. A ta příroda tomu tak nějak hezky svědčí, že prostě tady máme jako i středobod tu saunu a ty lidi, když sem přijedou, tak opravdu krom samotné ty té procedury, benefity, tak vlastně většinou tady si najdou i bydlení. U nás teda zatím ještě nemáme ten statek dodělaný, kde taky to bydlení pro ty lidi bude, ale pro ty lidi takový balzám, opravdu, že si to mají se vším, že opravdu si to projdou i tou přírodou, vyklidněj se od takového toho ruchu města, druhý den si zajedou někam, kolikrát i na kole, protože tady kde kdo půjčuje třeba i kola, nebo se sami přivezou a projedou se. Oni na tom kole to mají mezi těma památkama, mezi těma hradama, zámkama, vši prostě třeba 15-20 minut od jednoho k druhému, takže opravdu tady v Českém ráji je na taková za mě asi fakt ideální podmínka něco takovýhleho staroslovanského budovat. No, když jsme u toho slovanství a vy se ženou takhle krásně vracíte do přírody bylinky, tak já vám nahraju ještě na jednu smeč. Já jsem našla na vašich stránkách lněné oblečení. Proč len?
Len, no, my jsme chtěli opravdu vrátit i takovou autentičnost do té sauny a hlavně v rámci toho, že tady lidem představujeme nějaké benefity saunování a opravdu i toho rozdílu prostě kupovaná bylinka, domácí bylinka, tak mě trošičku nešlo přes kůži, že pak člověk v té sauně je zavřený v nějakých s prominutím jakoby plastových oblečeních kolikrát. A samozřejmě, kdo věří na mikroplasty, že jo, tak nutno dodat, že prostě i kůže je orgán, která nejen vylučuje, ale i absorbuje. A prostě potit se třeba za nás, jako za bánčíka, když dělám hodinu, hodinu a půl dlouhou proceduru, abych se potil do nějakých plastů, to je prostě jedna věc jako dost nepříjemná. Pak jsme zkoušeli samozřejmě bavlněné oblečení. Ty bavlněné oblečení byly samozřejmě už jako vše to přirozenější, ale zase naopak ta bavlna se prostě v té bani třeba už za 10 minut nasákne tou vodou, protože jeden z těch hlavních rozdílů mezi baňou a klasickou saunou, tak klasický sauně máte třeba 90 až 110 stupňů, jsou ty finské principy saun, ale třeba vlhkost jenom 15%, když to ta baňa, tady je ta teplota třeba jenom 50-60 stupňů, víc ne, pokud samozřejmě ten bánčík tuchy nepotřebuje zvýšit jakoby pro toho klienta teplotu, ale naopak vlhkost je tady třeba jako opravdu i 50-60 a více procent, takže za 10 minut máte oblečení úplně durch. A nejhorší, že ta bavlna v tu chvíli začne ještě víc hřát, ona se fakt jako, ta voda se v ní začne jakoby ohřívat, začne to akumulovat a opravdu vás to prostě topí prostě ještě jednou tolik, jo. Co topí klasická sauna, tak pak ještě vyloženě ty oblečení. Když to ten len, ten je samozřejmě za mě jako více přírodní, asi i více takový jakoby pro nás slovanský, protože opravdu zrovna tady naše území České republiky bejvávalo kdysi velmoc v pěstování lnu nebo jedna z těch jakoby oblastí, kde se ten len pěstoval. A ono skutečně je perfektní oproti bavlně daleko více termoizolační, což prostě pro saunamistra je obrovský benefit. Zároveň skvěle jakoby dokáže i chladit, ale hlavně jeden z jeho velkých taky benefitů je, že on například nedokáže absorbovat třeba i jakoby ty vaše bakterie z potu, jo, takový s prominutím i ten zápach toho potu. Jo. Vy se do toho prostě vypotíte a ten len, on je samočistící. Vy ho fakt jenom vyvěsíte ven, on krásně provětrá a vlastně přijete druhý den a prostě opravdu oproti klasickému bavlněnému tričku vy absolutně necítíte, že byste se v tom takhle extrémně spotili. Takže izoluje, chladí, je takový samočistící, že tak řeknu, a hlavně čím víckrát ho oproti bavlně, čím víckrát ho vyperete, teda teď nemyslím opravdu vyperete, ale čím víckrát ho vlastně promočíte v té sauně, tak tím on je víc příjemný, víc měkký a naopak nestrácí jakoby nějaký svůj tvar a svoje vlastnosti a on si naopak ty vlastnosti vytváří vyšší a vyšší. Takže asi proto, i když jsme začali jakoby z takových těch jakoby tradičních hodnot, tak ve finále tam jsou hlavně ty funkční hodnoty. Což jsou i super tipy na léto, že jo? Jako jo, manželka vždycky třeba moje říkala, ona teda takhle, ona chtěla zároveň šít i volnočasově ten len, takže jsme jakoby sice začali hlavně ty sauny a pak jsme začali i takové ty volnočasové aktivity. Musím říct, že třeba opravdu momentálně mám na sobě takový fakt jako hodně volnočasový kalhoty, hodně pohodlný, takový ty sultánky, haremky, nebo jak se tomu jakoby říká. A vůbec se nedivím, že v těch lněných košilích pak chodí opravdu třeba vysoký činitele nebo prostě podnikatele. Každý si řekne, no jo, on si kupuje, ale je to drahý, aby ukázal, že na to má. Ale já si myslím, že oni jenom naopak, že na to ty prostředky mají, tak si dopřávají takhle kvalitní jakoby produkt, ve kterém se nepotějí a který je naopak tak strašně příjemný. Já miluji třeba přísloví, že prostě nejsem tak bohatý, abych si mohl kupovat levné věci. A třeba opravdu, když jsme začali šít první vzorky, tak jako někteří lidi, no, ale víš co, no, to je drahý. Říkám, hele kamarády, je to drahý. Ale vydrží to doslova desetkrát tolik. Já už jsem vystřídal za svou kariéru saunamistra takových prostě oblečení, co se buď seprali, nebo navzájem se to tam zbarvilo, jo, nebo opravdu mě to prohřívalo. A nemluvím o tom, že prostě za rok aktivní funkce s tím oblečením jsem to mohl vyhodit, protože byl to bylo rozpáraný, děravý, průhledný, jo, prostě opravdu to už nefungovalo, už to nedalo možná opravdu jako nějakého muzea historie saunování, ale jinak už ne. Takže opravdu říkám, jako vydržíte daleko víc. Je to třeba asi jako teď se rozmáhají opravdu ty barefooty, boty. Taky to samozřejmě dostává bídu od lidí, to je drahý, ale prostě je to šíleně příjemný, ergonometrický, ale opravdu ty boty vám vydrží pomalu jako dekádu, jo. Takže jako
kdo to dneska může říct výrobců boty, že prostě boty vydržejí denodenně chodit a může na 10 let. A je pravda, že asi chápu, proč naše babičky, prababičky opravdu chodili opravdu i v těch leněných oblečeních, protože šli na pole, tam se nespotili, tam se neuvařili v tom, zároveň to hezky sálo, chladilo a hlavně prostě na tu dobu jim to opravdu kde vydrželo prostě pomalu až no prostě dlouho. No a v dnešním konzumním světě, že jo, se ano, to vyplatí, ano. I příroda poděkuje a bude vděčná, takže... Já si myslím, že určitě, určitě, protože my třeba chodíme s manželkou a s dětmi vyklízet takhle lesy, jo, že opravdu třeba tím, jak my chodíme do těch lesů sbírat pryskyřici nebo samozřejmě houby, tak vždycky máme takový pravidlo, že sebou vozíme igelitové pytle, ale teda jako dnešní, co se, jak já vždycky říkám, šestkrát ani naprší a oni se rozložejí a opravdu ty pytle plníme teď bych mohl říct plastem, papírem, bohužel my odtamtud odvážíme takových věcí od železa po opravdu chemické látky, že my už jezdíme zásadně i s vozejkem a s rukavicemi a s respirátorama se jdeme jako poděkovat opravdu tomu lesu za to, že nám ty dary dával, jak ty pryskyřice, i ty houby a nevím, třeba i různý typy bylin, které opravdu rostou až vlastně na tom pomezí třeba louky a lesa. Například přes tyčku rolní, že má být jakoby napřímo. A vždycky tomu lesu poděkujeme a zároveň mu pomůžeme jakoby od toho bordelu. A opravdu, co tam ty lidi dokážou navozit. Jo? Člověk by si myslel, že fakt to jsou kolikrát jenom oblečení, které i tak, jako musím říct, mě fascinuje, že člověk to chce nosit rok, vydrží mu to kolikrát tak jako 3 měsíce, pak to prostě je úplně nefunkční. Ale v tom lese to leží třeba 5 let a prostě nerozloží se to, jak je to opravdu prostě šíleně, jak já říkám, teda s nadsázkou plastový. A bohužel samozřejmě těch věcí tam je daleko víc, takže ta příroda sama o sobě si s tím za to určitě vděčí, jako za tu výměnu toho lnu, za některé, kdyby to snad bylo aspoň bavlněné, to dnešní oblečení, ale to kolikrát ani s bavlnou nemá snad co společného. No a když se vrátíme zpátky k saunování, k tomu metličkování, říkám to správně? Ano, metličková masáž, jako takhle ono, těch termínů je mraky, někdo tomu říká metličková masáž, někdo metličkování, metličková procedura, ale furt se bavíme o tom samým. No a jak se na začátku zmiňovala, tak ono to evokuje takové jako neméně příjemné pocity. A my jsme se před rozhovorem domlouvali, že byste nám ukázal ukázku, vlastně, no. Aby si diváci mohli představit, že tam prostě někoho nezbijete. Určitě, větvičkou. Určitě. Ale že to je příjemné i. Je to velice příjemný, takhle vypadají třeba dubové metličky, já to mám teda zrcadlově, koukám, tak s tím můžu malinký problémek. Takhle vypadají například dubové metličky z našeho typického dubu letního. Je to opravdu ten typický český dub, krásný, neskutečně teda vonavý. Samozřejmě já dopředu tady zmíním, lidi to můžou znát z různých komerčních filmů, jako třeba hodně trpím na film Poslední prázdniny, americký film točený v Karlových Varech, je nádherný, my ho s rodinou milujeme, ale tam je scéna, jak přesně ta hlavní představitelka, která tam opravdu přijede, tak tam vlastně svědkem toho, jak sám ten lázeňský personál přijde s brzou metličkou, začíná tam prostě šlehat, jo, a takhle jsem to viděl i v nějakým slovenským zase seriálu, kde vlastně Tomáš Maštalír byl v sauně s nějakou manželkou noským a tam sauna mistr s metličkama jako tam nahatej tancoval a podobně, takže jako oni si z toho kolikrát takhle jako filmaři dělají o legraci, ale my pak na tom bohužel trpíme, jo, protože ty lidi si pak myslí, že přijdou a my je tam seřežeme. Princip je takový, že třeba tady zase vyšáhnu pro krásné letošní už břízy. Třeba bříza, ta samozřejmě tam má takovou asi nejvíc lotyšskou tradici, tam opravdu ta bříza je jejich prostě jako matka stromů, stejně jako třeba v tom tradičním druidismu, tak oni ten je to vlastně strom jakoby očisty, zrození, znovu zrození a ty lotyši na to opravdu hodně slyší v rámci takový spirituality sauny, že jo. Se vlastně prohřívají hlavně tou břízou, omývají se břízou. A se tak Finové třeba ty zase jakoby mají, používají v rámci jakoby, soběstačné metličkové masáže, oni opravdu se tak jakože plácají, aby se prokrvili. To je právě už takový náznak té, dá se říct, metličkové masáže,
kdy opravdu dochází k té reflexní terapii a i k té vibrační terapii, především teda té reflexní. A samozřejmě si to dělají navzájem, že se fakt oplácávají, ono to trošičku sebou korta bříza, jak má opravdu ty menší šlahonky, tak ona vám dokáže lehce odstranit tu starou kůži. A opravdu má velký, velký benefit, to říkám hlavně takhle na severu. Ale pak, když půjdeme víc na ten východ, tam už vládnou, už od Litvy, jak já říkám, vládnou opravdu hlavně ty, třeba například ty dubové mytličky a ta vlastně procedura, kterou uvidíte i v té ukázce, ta opravdu funguje tak, že například ze začátku toho klienta vždycky musíme prohřát a to stylem, že u stropu je vždycky samozřejmě nejvíc, nebo nejvyšší teplota. V té bani se drží třeba těch 50-60 stupňů, ale u stropu pocitově třeba 90. A ten princip je takový, že vy ty metličky máte sice sušený, aby jsme je uchovali se všema benefitama po co nejdelší dobu, ale před tím saunováním se navlhčej, namočej, respektive připraví se tak, aby se takzvaně probudili a potom oni dokážou krásně absorbovat teplotu. Je to klasický vlastně princip vlhkosti i třeba v zimě, že u nás, kde máme vlhkou zimu, tak je daleko pocitově větší zima než ve východních zemích. A tak je to i v sauně. Ta vlhkost, čím víc třeba saunamistr polejvá kamna, tak teplota je furt stejná, ale vám přijde, že to je daleko větší a větší horko, protože opravdu pocitově ta teplota roste. A ten saunamistr toho může využít, že například, když mu leží ten klient na té lavici, kde opravdu má například chlazenou hlavu pomocí mokré metličky studené nebo saunové čapky, tak on ho má v jedné konstantní teplotě, kde se ho udržuje. U stropu má opravdu velký, velký vedro, proto i ty baně sauny se dělají třeba se sníženým stropem. A ten saunamistr vlastně to využívá, že si tu vlhčenou metličku, která se krásně absorbuje tím teplem, tak si ji vezme nahoru, tam si ji vlastně, no to udělám takhle, tam si ji nahřeje a pak ji vlastně z začátku přikládá na jednotlivá místa, tím je příjemně prohřívá. Ty metličky pouští opravdu ty své přirozené silice, což všichni známe, například dubové kapky a opravdu ten dub je opravdu velice mocný strom v rámci těch benefitů a pro začátek je opravdu příjemné to prohřívání a pak po důkladném prohřátí toho klienta následuje už ta metličková masáž a ta je opravdu taková, jakoby, teď to ukážu na sobě, to je taková příjemná masáž, kdy opravdu nedochází nějakému většímu tlaku a třeba až po 10 minutách takového poplácávání ten saunamistr zapojuje různé grify, že třeba prokládá u toho ruce. To je spíš proto, aby za prvý on si ulevil, protože zkuste někoho hodinu masírovat nebo jako metličkama, to vám ty ruce upadnou. Takže jsou takový grify, kdy ten saunamistr se svým způsobem lehce roztancuje a kdy vlastně nevyužívá jenom jeden pohyb rukama třeba kvůli ramenům nebo zase naopak kvůli loktům nebo zápěstí, ale opravdu jak příjemně metličkuje, tak sám sobě si ulehčuje, kolikrát jedním tahem vlastně ty metle toho klienta dvakrát plesknou, jo, co zase je rozdíl dělat takhle a vlastně udělat tenhle ten pohyb, kdy ta metle ho vezme takhle i takhle. No, to je svým způsobem pak práce na takovou třeba i půl hodinku, aby došlo k důkladné kvalitní masáži metličkama a potom většinou se ještě zapojuje třeba například hamam, ten zase jakoby z tohohle toho baňa pásma, co jsme si popsali, tak ten už je zase spíš takový víc turecký, pak je třeba i peeling, kdy ho zase toho klienta naopak vydrbete, plus ten hamam bejvá většinou až po peelingu, taková hustá, hodně hustá pěna, kterou si rozmícháte ideálně třeba opravdu tou březovou metličkou a toho klienta důkladně opravdu celého ještě jakoby umyjete. My použijeme to teda přírodní saponíny, co si děláme opravdu třeba z kaštanu nebo z břízy, abychom furt se drželi opravdu té přírody. A ten člověk prakticky opravdu z té baní odchází doslova znovu zrozený, jo? Jako opravdu detoxikovaný, vyčištěný, většinou ty lidi tam i usnou a to především u té metličkové masáži, protože to je prostě tisíc malých prstíků na vás, jo? Který opravdu jsou strašně, strašně příjemný. Ono se to jako vezmete, když vás to pak jako všem hladí, jo? A pak když vás tak to poplácává, je to fakt jako obrovský, obrovský benefit i pro člověka, který je tenoulinký nebo má samozřejmě nějaký kilča navíc, tak ty lidi tam prostě vrní blahem a prostě třeba za 15 minut usnou, jo, a je pak probudím a oni jsou si takový trošičku nešťastný, že to celý prospali, ale samozřejmě podvědomí to vnímalo, že ty lidi odcházejí prostě úplně, úplně čistý. To zní skvěle. No a milí diváci, zatímco my si tady takhle spolu hezky povídáme, tak Dominik se rozhodl vám ukázat naživo ukázku metličkové masáže. Takže myslím si, že teď už by mohl být připravený, tak mu dělám takové malé kouzlo a jdeme se na to podívat.
To je krásný. Hodně rychlý kouzlo. Tak děkuji teda za příjemný úvod v rámci naší dnešní debaty. Já tady mám svého malého figuranta, abychom se k tomu dobře vešli, protože přece jenom v rámci techniky jsme malinko omezení. Ne, že by teda děti nechodili na mytličkový masáž nebo saunové benefity, musím říct, že jakoby i pro děti má samozřejmě saunování velké zdravotní benefity. A to jenom na úvod, proč tady mám svého prvorozeného syna. Tak máte nějaké otázky přímo před začátkem procedury? Ještě Adriánko, nebo můžeme rovnou začít s ukázkou? Vrhněte se na něj. A já se na něj vrhnu. Oni jsou teda zvyklí, naše děti, ty už jsou azbestoví. Tak já jsem teda v tom našem typickým slovanském lněném oblečení. Máme teda více druhů, tohle mám takovou opravdu lotyšsko-litevskou mojí krojku, ve které jakoby jezdím nejčastěji přednášet a ukazovat tu baňu. Ale opravdu krásně, opravdu proto krásně v tuto chvíli izoluje toho saunamistra, což při té hodinové proceduře, nebo hodinu a půl dlouhý, je docela důležitá věc. Ten začátek procedury vždycky trvá většinou třeba jako 10 minutek, kdy se ta sauna provoní, může se použít třeba nějaká směs bylin, například tady třeba už letošní, jak jsem říkal, heřmánek, třezalka, saunomistr si zvýší teplotu v sauně, udělá tím i vyšší vlhkost, pak opravdu za pomocí bylinek může opravdu takhle rozmíchat lehce ten teplý vzduch a zároveň uvolňovat všechny ty silice do klienta. Ano, a potom přijde už právě to prožívání, o kterém jsme se bavili. Samozřejmě důležitým pointem i celé procedury je vždycky chlazení hlavy klienta, teda který se používá třeba ideálně, buď právě ta bříza je strašně příjemná na inhalaci, nebo eukalyptus, eukalyptové metličky, které opravdu jsou až takové jakoby chladivé, takže se mu krásně zakryje hlava klientovi, no a pak už dochází k samotnému prohřívání. Nejdřív je to vzduchem teplým, že se opravdu rozřeje ten teplý vzduch na to tělo, aby jsme opravdu tomu klientovi dopřáli takový ten první kontakt s tím teplem, že aby jsme ho opravdu hnedka nespařili. No a pak začínáme přikládat ty horké metličky. Takže jsme si předtím říkali, u stropu nahřát, hezky v horkém vzduchu, začínáme teda od nohou, nejprve opravdu přikládáme a potom už vlastně postupem nahoru. A taková ta nejpříjemnější asi partie pro každý, když se ty metličky nahřejou a takhle se přitisknou krásně na ty záda, nebo hodně jsou příjemné právě i kyčle, boky, samozřejmě i třeba u chlapů takhle ty křídla. S obou stran můžeme klienta prohřívat v rámci prohřívání průdušek. No a po důkladném prohřátí následuje opravdu už ta samotná metlička a masáž. Máme jako základní, že toho klienta takhle poplácáváme. Takový ten prvotní kontakt už s metličkama. Vždycky je opravdu důležitý, ten člověk potřebuje držet v harmonii, v klidu. Takže proto nejdřív bylo to mávání toho teplého vzduchu. Samozřejmě potřebujeme to tělo probudit, začíná ta detoxikace, ale i právě to prohřívání jakoby pomalinku nahoru. A to samé s tou masáží. Nejdřív ten první kontakt je takový, tomu říkáme ševelení, jo, fakt jen tak jakoby lehce blízneme těma metličkama, pomalinku zaktivujeme veškeré receptury v tom těle. No a potom opravdu přichází už taková klasická důkladnější masáž. Teď vám na svým prvorozeným, abyste viděli, že opravdu to nebolí, tak vám ukážu, jak vypadá taková intenzita té masáže, že opravdu to není silnýho. Než by naše děti byly takhle zocelený, ono to opravdu nebolí, ačkoliv by si to někdy zasloužili, aby to trochu bolelo, ale opravdu ta masáž je strašně příjemná a opravdu, když vás pak saunamistr takhle metličkuje opravdu delší dobu, ten člověk u toho usne. Za prvý ty metle udávají přirozený rytmus, uvolňují silice, já bych vám přál cítit teď ten dub a to je fakt ještě suchý, není probuzený a opravdu to teplo, to konstantní příjemné teplo, které se lehce zvyšuje, to prostě člověka opravdu jakoby v té sauně dokáže uspat. No, takže takhle vypadá základní procedura, Adriánko. Dominiku, já vám chci moc poděkovat za veškeré informace i vašemu milému prvorozenému figurantovi. Děkujeme. A vůbec nemůžeme jako říct, že se nemůže stát, že v létě se za vámi neukážeme, protože to vypadá velmi slibně. No, budeme rozhodně moc a moc rádi, kdybyste chtěli přijet.
Ono se nezdá, ale teda v našem českém ráji. To je moje bánče v zácviku, jo, takže oni k tomu mají opravdu velký vztah. V našem krásném českém ráji se to nezdá, ale třeba z Černého mostu, tu jste opravdu za 40 minut, takže jako se to lidi bojí, jako ježí do českého ráje a já jezdím aktivně každý měsíc i přednášet, teda respektive máme vlastní akci, Baňa Day, si kterou jezdíme různě, máme ji samozřejmě i v Praze a ono se nezdá, jako opravdu já tam jsem od nás za 40-50 minutek, takže ta cesta není dlouhá. Jak to všichni známe, do českého ráje cesta příjemná je. Moc děkujeme a někdy na viděnou a milí diváci taky si to užijte. Děkujem, mějte se hezky a buďte zdraví.